U novostaveb se často používá vazníková konstrukce střechy a také u ní bychom měli pamatovat na kvalitně provedenou izolaci stropu, i když to není prostor, kam každý den chodíme. A o tom, jak zaizolovat vazníkovou střechu, si budeme povídat s odborníkem ve studiu Matějem Skořepou ze společnosti IP Izolace Polná. Dobrý den. Dobrý den. Matěj, bavíme se o izolaci vazníkové konstrukce, tedy stropu u takovéto střechy. Pojďme se podívat, proč používat foukanou izolaci Magma Relax právě pro tento typ střechy. Je to tady vlastně zřetelné na první pohled, protože když vidíte, tak vazníkové konstrukce jsou velmi členité konstrukce. Je to lehká střecha, levnější než klasická vazba a krásně tady vidíte určité závěsy, jak na sádrokartonové podhledy, tak vyzděné příčky, různá prkna tvořící ty vazníky a tam se skutečně s klasickou izolací těžko budete dostávat. Proto foukaná izolace Magma Relax od společnosti IP Izolace Polná je pro řešení zateplení vlastně vazníkových konstrukcí ideální varianta. Všude, kde jsou například tyto závěsy, kde jsou sádrokartonové konstrukce, určitá bodová světla, která jsou zakryta nějakým víčkem nebo křížení různých těch prken, tam my se všude dostaneme a nevznikne tam žádné hluché místo, kde by izolace nebo to zateplení toho stropu nebylo. Jaké jsou vlastnosti a přednosti Magma Relaxu? Tak největším výhodou vlastně foukané izolace Magma Relax do vazníkových konstrukcí novostaveb nebo i starších domů je to, že se dostane izolace naprosto všude. To je základní a největší výhoda. Nikdy vazníkovou konstrukci nezateplíte klasickou třeba deskovou izolací tak dobře, jak byste mohli s foukanou izolací Magma Relax. Foukaná izolace Magma Relax je izolace z minerálních vláken. Minerální vlákna jsou tvořeny buď z tědiče nebo ze skla. Největšími přednostmi foukaná izolace je to, že se dostane naprosto všude, realizace je velmi rychlá. Magma Relax má navíc ještě jednu velkou výhodu a tou je také bezpečnost, co se týče protipožární ochrany. Ano, přesně tak. Vlastně foukaná izolace Magma Relax je protipožárním materiálem, ne pouze nehořlavým, ale skutečně protipožárním materiálem, tudíž vy si vlastně mezi tím vytápěným prostorem nebo mezi tou střechou a vlastně obytným prostorem uděláte protipožární bariéru, která chrání vaše životy, váš majetek. Určitě tohle nebude zadarmo, bude to něco stát a tak budu přemýšlet, jestli se mi ta investice do zateplení vazníkové konstrukce prostřednictvím foukané izolace Magma Relax vrátí. Obecně se dá říct, že foukaná izolace Magma Relax od společnosti IP Izolace Polná je služba s dlouhou zárukou, kdy my dáváme na konstrukce tohoto typu anebo i jiné 15-letou záruku. Matěj, rozhoduji se, že si postavím novostavbu. Na co bych se měl z toho pohledu izolace zaměřit, pokud budu mít třeba vazníkovou konstrukci? Jsou to určitě okna, je to určitě fasáda, je to určitě strop. Co je nejdůležitější? Dá se říct, že u novostavby přemýšlíme tak, aby jsme měli všechno dobře udělané. Dneska je trendem stavět pasivní domy. Nicméně, když se podíváme na novostavbu a vlastně skladbu těch konstrukcí, velikost těch konstrukcí v těch novostavbách, především v těch bungalovech, kde jsou vazníkové konstrukce, tak tam je jasné, že největší plochou pro to zateplení je strop. Strop u bungalovu má stejnou plochu, jako je půdorysná plocha celého domu. Tudíž tam je potřeba skutečně toto velmi odborně posoudit a velmi dobře zateplit. Rozhodl jsem se tedy, že si zateplím vazníkovou konstrukci. Na co se mám připravit? Bude to pro mě hodně složité? Nebude. Vy nám pošlete poptávku, my vaši poptávku předáme kolegovi, který má váš region na starosti. S ním se spojíte, nebo on se s vámi spojí do 2 dnů, případně mu pošlete projektovou dokumentaci, on se na to podívá, jede za vámi, koukne se na tu konstrukci, domluvíte se, v jakých parametrech zateplit, co je potřeba z vaší strany připravit, nebo jestli to máme připravit my, jsme schopni to dělat víceméně na klíč. Matěj, já vám děkuji, že jste přišel nám do studia a poradil jste nám, jak dobře zaizolovat strop u vazníkové konstrukce. Díky a nashledanou. Díky a nashledanou.